My jsme se na vás přišli zase po roce podívat. Tak to zlobili jste? Trochu, přiznáváš to? A co sestra? To je Andíle. To kochu. Tak, mám otevřít knihu hříchu, ať se na vás podíváme. Tak Šimon a Anička Žáčkovi. Šimonku, běž za Aničkou. Tak za prvé, strašně se spolu hádáte, mi kniha hříchu píše. Neumíte se k sobě hezky chovat a nepůjčete si navzájem věci. Je to pravda. Neposloucháte maminku a tatínka, hlavně teda maminku. Ha, já jsem vám to říkala. Odmlouváte a to chování u jídla, to je otřes. Co? Vy nepapáte? Já jim. Ty papáš, to je dobře. A Aničko, ty taky papáš. Ale Už to chystej. No a Šimonek, ten vypíná uši, jak se říká, nevnímá doma ani ve škole, viď? Ale na druhou stranu, pane Mikuláši, je šikovnej. A sami jedničky, tady je Žákovská, pozor. No, a Anička? Žákovská. Aničko, Ještě s bramborama není. co ty? Ty se urážíš i několikrát denně, stekáš se a třískáš dveřmi. Ha, já jsem vám to říkala. Tohle musí skončit, že jo? to se nesmí dělat. Aničko, No čerte, počkej, já tu mám napsané nějaké pochvaly. Jestli mi teda děti slíbí, že se ty hříchy napraví. Jo? Třeba, že pomáhají s úklidem mamince. Že se pěkně starají o své nové pokojíčky. Jo? Šimonek, pozor, musím říct, tebe chválím za tu jedničku ve škole. Ano, ale musíš se zlepšit v tom učení doma. Jo? A nesmíš se hádat s mámou. A Aničko, ty jsi moc šikovná, když chceš. Jo, krásně maluješ. Hezky se staráš o vaše zvířátka, že? I o své hračky. Jak se jmenují zvířátka? Jackie. A? Bibinka. Jackie a Bibinka. Tak co, slibujete, že se polepšíte? Jo. Opravdu? Tak, co myslíš, Andílku? No ty Mikuláši, já tady mám jenom pro maminku a tady se dívám pro tatínku. Tady je to. No tatínek si nezaslouží, ten zlobí. Ale tady Já si myslím, že tam možná něco najdeme, ale ty dárky budou společné, ano? To je pro mě, děkuji. Ukáž. No. Co jsi dostala? Tak Co jsi dostala? děkujeme. Tady máš A obrázek. co, polepšíš se do příště? A nějaká básnička I děcka Anička. nebude? No ježíš, vy jste umělci. Teď můžu vám ještě ukázat Žákovskou? No to chci vidět. Si to odčiní. nemám dáleček. Můžeš si říct mou bramboru. No, Maminka s tatínkem bohužel no. To je za ty hříchy. Co jsi ty Mikuláši, nedalo by se to nějak, abyš nenašli Teď by máš nějaký tam dáreček sedíčko. pro No, nějaký dáreček asi najdeme. Slíbili, že se polepší. Za básničku. Jo. Co? Co kdybys řekla tu Ale musí básničku? nám říct nějakou básničku.